Čau lidi, opět promluvám takto na konci, protože jsem nechtěl úplně přerušovat hudbu vždycky ve videu a vždycky něco málo říct a pak zase nechat hrát hudbu. Takže z toho důvodu tady jsem tam dal nějaké poznámky. Možná jste v tom poznali dílo Granta Thompsona. Opět mám pec podle jeho konstrukce, stejně jako tu první obloukovou. Takže doufám, že bude fungovat o něco líp. Tady teďka v ruce mám znovu kleště. O těch kleštích jsem nenatáčel úplně dobrý video. Tam je pár záběrů, jak to svařuju, pár záběrů, jak to řežu. Je to proto, že při svařování se obvlášť v tak malém prostoru strašně špatně natáčí. Je to celkem nebezpečný se tam ještě motat s tím stativem. Takže proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. V podstatě jde o to, že tady mám takto překřížené dva jikly, mám tady pant a to překřížení pak kompenzuju tím, že to mám svařené, aby tady byly v jedné úrovni. Stejně mám s rukojeťmi, kdy vlastně mám takto proti sobě naopak, aby taky byly ve stejné úrovni, aby se kleště daly dobře chytit. Takže to je takový popis kleští. Pítku jste mohli vidět před chvilkou. Tak možná jste viděli, že tam mám něco, co sám Grant Thompson neměl. To je můj zlepšovák. A to je tady tento přídavný palivový systém. To v podstatě funguje tak, že je zde závitová trubka. Jinak já jsem si musel koupit závitou tyč a provrtatý, protože závitová trubka je strašně problém sehnat v Česku. Tady mám pak ty podložky a šrouby, tak to je chladící systém. To je proto, abych tady mohl našroubovat plastovou hadičku, abych neriskoval, že se utaví. Toto samozřejmě není hlavní palivový systém, hlavní palivo tam bude tak jak u Granta, tam budou briketky a tady bude kapat jenom benzín nebo líh na ružavenou trubku a tím pádem se bude odpařovat a tím bude to pec trošku přiživovat, že tady vlastně bude horký vzduch společně s výpary a doufám, že to nějakým způsobem pomůže k rychlému rozehřátí pece a ke zvýšení teploty. Tady tento trichtýřek je tady pro účely testu, to je provizorní řešení. Potom zde samozřejmě bude nějaká nádoba, ještě to nějak vymyslím, aby mohla regulovat přítok, takže asi tam bude nějaká lahvička s benzínem a pumpičkou tam budu přidávat vzduch, který vlastně bude vyhánět benzín. Takže nějak tak to mám vymyšlený. A tady přijde horkost duška, jak jste viděli ve videu. Takže pokud vás zajímá, jak tohle dopadne a jestli se mi na druhý pokus podaří odlít play button, tak určitě přihlaste tomuto kanálu odběr. A když si zaškrtnete zvoneček, tak vám přijde upozornění, že právě vyšlo nové video a tím pádem vy je nezmeškáte a můžete se podívat na další tavení. Takže já doufám, že se vám toto zrychlené video líbilo. Opravdu to bylo docela těžké natáčet a mějte se zatím hezky.